Świniczki! Także do dobrej jestem tady z Melcią. Pozdrawiam. A do sobie, jak się kierowcę, będzie wam to ukryć. Taki widzicie. A to się, najsi nawet bacha. Nie za tęczo, ale za nimi. Ukażę wam. To się, dobra. Takła. Zakra. Wiecie, pietka, jeden kuń, a jeden dolu. Takže, ja się, a co tam je? A ja się nie wiem. A po prostu to czytaj, a ona się, je tam fakt, nie dałam super, a to jsem psala, že to nebylo foto, vidíš, vidíte. A potom, že a kolik koní? A ona že, asi 12, protože já mám taky 12, takže bychom asi to naschlo, že jo. A že moc se mi nechce věřit, ale že fakt, že na toto mám zkoušelo veľa lidí. A ona že, já si fakt nedělám prdel, ale já ho nevidím, jak ti mám věřit. Mě nepresvědčíš, ona, tak nevím, no když nechceš. Ona, nebo skoro já, zdar, ale že, no nazdar. Potom si něco přidá, když jsem to odstranila, já že, no, ale že fakt, nekecám. A ona že, pozdrav do videjka, já že, skoro ty, lebo máš teď okres jako ona. Bych chtěla vidět jako vyměnit fake účet, takže ona krade, protože víte, chtěla mi ukázat tento účet a mám dovolat logo. A ona že, pozdravíš? Já že, ne, ty pozdrav. Ty si ma chtěla okrást. Ona že, jenom kvůli videu, to byl prank. Já že, lidi, ona krade, chtěla mě okrást. Ona že, a jaký jsou lidi svině? A já že, ty jsi svině, lebo nechceš okrást, kámo. Já nejsem kráva jak ty. Já vím, když to překladač. No a potom